A můj bože, co to mám na hlavě? To jsou vlasy, ale vypadejte se, jak vypadají, sakra. Já nevím, jestli bych takhle měl úplně vypadat, jakože... Oh my god, já se přiznám, to, co mám na hlavě, vypadá strašně. Já se fakt omlouvám, jo? Já už nevím, co si mám dělat, prostě mám moc vlasů, musím se jít ostříhat asi. A nebo, víte co, já to zachráním. Takhle, mnohem lepší. Každopádně zdravím lidi, bubu, já vás u svého nového videa a v dnešním tady pro vás mám další reakci. Podíváme se na nejlepší, nebo spíš nejvíc lucky, lomeno skill hráče. Já nevím, jestli to je štěstí nebo skill, jo, napište to do komentářů. Ale pojďme se na to podívat asi bez dalšího zdržování, tak jo. Tak co tady máme? Jinak ta kvalita je taková trošku sichravá, ale nechci, ok. Tak tohle... Tak co tady máme? Má týpek flotberku, má high ground. O ne, kamo, doufám, že umře na flotný týpek. O ne, co to, kamo, co, jak přej... Ok, asi se nebudu ptát, jak, co se stalo, ale jo, asi měl víc štěstí než rozumu. A hlavně... to film to hypal. Kamo, jako nebyl špatný ten noscope, ale nebyl zase nějak epický, ok? Tohle mám pocit, že byl hit, ale nechci kecat. Tak tohle je trošku... Kamo, ten člověk podle mě ani nevěděl, co udělal, reálně si myslím, že wow, tohle vidím, tohle jsem viděl, ok, on dreví RPGčko to vybouchne a nezabije ho to, to je dost štěstí, no. Dvě lamy, wow, a takový kousek vedle sebe, to je dobrý. Ok, to je 72 hours, pojďme na to. What the, kámo, a v turnaji, tohle se bylo v turnaji, to jsou turnaje podle mě, tady se nejsou arenky, to jsou turnaje legit, ok, 107, kill, počkej, on nedostal v turnaji HPčka, proč nedostal v turnaji HPka, a on nemo, nebyl tam na hlavu splash, kámo, tam byl čas splash, jo, byl tam, what the f... To zní jako nadšení, ano, ha, unlucky bro, unlucky. Co máme? Nějaký checkplay? Ok, já to jistě úplně nechápu, já jako chápu, že to je season 4, chapter 2. Dal zajímavý kilo, který asi ani nevěděl, ale jo, proč ne? Jo, tady se ten fresh, tady to je fresh. Kámo, tomu říkám instantní karma, tomuhle říkám přesně instantní karma. Ne! Kámo, počkat! Zrovna mě skočila reklama, jo, ale vydržte. To si děláš srandu. Kamo, on je vymrskl ze zóny, ten týpek. On nemá sice materiály, ale... To je hodně unlucky. To je škoda. Ale zahrál to hrozně dobře, hrozně pěkně zahrál. Tyve, já bych, když na to koukám tam vpravo, jak to měl McDonald's nebo co bylo, tak bych si tak dělal. Sniperka, ok. Ok, použiju impulsku, to jsem to chápu, tady si pleje. Ne, kamo, ty vyletíš, ty jsou... Ok, ne, nevyletíš, dobrý, máš štěstí. Kamo, tak tahle rotace. Tak tahle rotace. A to je mongral, aha, to je mongral. Ok. Kámo, jestli se mu tady se povede. Počkej, co on chce udělat? Co on chce udělat? On chce hodit na tu raketu? To nechce. Dolu to chce hodit, nebo co chce udělat? Ok, kámo, tak to ne. Tak tohle, ale tohle bylo, oh my god, kámo, what the fuck? V turnaji bych asi nechtěl, aby se tady to stalo, kamaráde. To byl Buga dokonce. No, jo, no, Buga. To je lepší. Tady dobrý, a tam to zlečí, no jo, no. Tak ten týpek to docela jako chce, no. To byl nějaký Polák, ne? Nebyl to nějaký Polák, ty mu co to řekl? Ok, 3 v box, co se tady stane? Je to zajímavýho nebo ne? Kamo, co se tady děje? Jako sorry, ale tohle to je na mě trošku moc, já vůbec nevím, co se tady děje. Jako Mongrel zabil teďkon 2 nejspíš, mám pocit? To se říká karma, no, víš se, že zóny a stane si tohle. No, je to, zní to jako trošku naštvání. Kanada Toxic, tohle je Kanada, jo. Já jsem nikdy nevěděl, jak vypadá, ale už asi vím, no. On hraje na klávesnici, myslím, že hraje na kontroleru, ale ok. Ok, dostane one pump, kámo, dostane one pump, ne? Spadne na fall. Genius, kámo, ty lidi. No ježišmada. Ok, co to je, kámo, co to je za boty? Lidi si nestřílej, ok, jednoho nokli, Davide nějakýho a... za hráče. Jako omlouvám se, jak můžu být mít 18 000 bodů tady s ty lidi, kámo.
Můj bože. He's got 2 kills. No, no, má 2 killy. Co s tím uděláš? Mongrale, tohle si ti úplně nepovedlo. Ale to si Secret Mongrale ještě, to si mohl dovolit tam v té době takovýhle věci. To je můj kolega s bílýma vlasama. Zdravím tě, bratře. Jo, Milan, tak jsme ne. Když ty třeba mě nezabil, ale ty ho ani nezabil. Kamo, já chápu, že ve Španělsku musíš všechno prožít dvakrát tolik jako v Česku, jo, ale tohle nebylo jako nic. No tak co? Kamo, co to je za building, ty vole? Proč taky hráče nemám já ve hře, ty voho? Ale to nepřežiš, bráško. Tak vůbec nevím, co bys mohl hlasat. Máš 2 shieldfishky a... Kamo, tomu neříkej. Jak ten týdvek je klidný, ale ten poker face. Jak má ten poker face? What the f... Jako taky bych se asi rád nějak netvářil, jo? Tohle se v tomu nejde... Kámo, já to pokopil! OK, tohle se vám vysvětlím. Týpek vystřelil raketu, Bucha vzal sniperku, střelil tu raketu, protože k ní nic není, ale trefil tu raketu, nedopatřím, a ta raketa vypouchla, takže on se zabil sám. Tak to je extrém. Ne, What the f... On ho snipenul. OK, on dostal snipe, přece poslal zeď a ta raketa ještě vybouchla, protože měl větší asi ping. Já nevím, co se stalo, ale jo, dobře, chápu to. No, snipe ho, 275, jsem to viděl. Wait, did I just snipe the rocket? OK, co tady stane? Máme tady, kamo, mám pocit, že umřeš na fall, nechci kecat. Benji fishy, a i když se na mě na fall, neměl úplně umírat. Ale umře na fall, oni ho podkopou. Let's go, bro, I'm... What the f... OK. OK, bro, I'm so... What? Co, dostal ban? What the f... Hello? No! Tohle byla úžasná trefa. Tak ukáž, co se tady stane. Nádhera. Nádhera. Co dál? To je shot. No, jako nice shot, no, jak se říká. Dobrá střela, no, ale to je tak asi všechno, kámo. Mrzí mě to. Já myslím, že vím, co tady se stane. Tak ten se pěkně dal rozplácat, to se musí nechat s tou vodou, s tím sound efektem, to znělo dobře. A to byl Bulga zase. What the fuck? Yo, watch this, bro. OK, co tady stalo? Oh, ten shockwave! To je frajer. To je frajer. A ne. A ne, on ho nezabije. Zabije! Kámo, tohle bylo dobrý. Tohle se musí nechat, tohle uznám, tohle bylo fakt v pohodě. Tak jo, ukáž, krása. Oh, kámo, kdo jsi mu dal ten one pump, ale ty umřeš, že? Kámo, co to máš za aim? To je na kontrolu, týpek. Ale ne. Týpek říká, že ho nemohl hitnout, ale že je nesmrtelný. Jo, ty hituješ, kámo. Co kecáš, prostě máš jenom špatný aim, podívej, kde tam míří, kde je ten týpek a kde je on. Legit, on ho ani jednu netrefil, chápeš? A zase tady jste. Kamo, tady jste už jsem viděl, to už je trapný, už bych chtěl něco novýho. Nemyslíte? Ale bylo to štěstí, jo, jako bylo to jistý míry štěstí, nebo to, určitě to bylo štěstí, no. OK, zlič to. A na co ty končíkáš, prosím tě, na to ještě zabije? On to zabije. OK, neza... Protože ty jsi mu stál... Ten týpek mu stál v týzdi, o můj bože, kamo, jaký máš štěstí, ty vole, že... Podívej se, co se stalo. Jo, on padal, on mi tam dal launchpad a jelikož on měl ty ruce nahoře, vidíte tu debilní ruku, tak tam nemohl pošetit ten launchpad a chci umřel. Ty boho. Já tě nechám. Nope. Co? A kde je full damage? Kamo, kde máš full damage? Víte co, už žádný další otázky, každopádně to je úplně všechno, tak jste to. Pokud nejste podpořit, použijte kod Morbo10, item shipu ve Fortnite na Epic Games. Dejte like a odběr s a uvidíme se u dalšího videa. Zatím čus!